Ahoj a dobrý den, vítáme vás u dalšího podcastu a dnes jsme si pozvali zástupkyni ředitelky Hanu Klimentovou a chtěli bychom jí položit pár otázek ohledně uplynulého školního roku. Dobrý den, jako první bych se chtěla zeptat, co zajímavého a důležitého se za tento rok ve škole odehrálo. Dobrý den. Škola je místem, kde se neustále něco děje. Tyto drobné a překvapivé zvraty vytvářejí klima tak specifické pro školní prostředí. Nemyslím si, že je nutné, aby každý školní rok byl ve znamení inovativních změn. Je důležité se soustředit a udržet zejména ty aktivity, které se osvědčily, jsou smysluplné a přináší nám radost. Zde bych si dovolila zmínit každoroční odběry krve, za které bych ráda poděkovala kolegyni Štěpničkové a všem studentům, kteří se této akce zúčastňují. Dále bych ráda připomněla vánoční bazar, který se s pravidelností koná díky organizaci paní Rosové a její třídy. Velmi nadějně se rozjíždí i projekt DOFE, jehož patrony jsou kolegové Michal Babor, Martina Smolová a Martina Popelářová. Studenti, kteří se chtějí prokázat svými jazykovými znalostmi v zahraničí, mají možnost přímo na naší škole absolvovat cambridgeské jazykové zkoušky a následně obdržet certifikát. Za organizaci této časově náročné akce děkuji paní Janě Havlíčkové. V neposlední řadě bych zmínila klub mladého diváka, který funguje pod vedením paní Dany Benešové a který vřele doporučuji žákům současným i budoucím. Proběhla letos nějaká modernizace školy, ať už učebné vybavení nebo něco dalšího? Modernizace ve škole probíhá postupně, možná pomaleji, než bychom si představovali, ale je to záležitost závislá na finančních prostředcích. V prvním patře se nově objevil automat na kávu a teplé nápoje. Na základě žádostí studentské rady byla do učebny 301, která z části funguje jako odpočinková místnost pro studenty, pořízená mikrovlnná trouba. Dále se pak, tak říkajíc od podlahy, zrekonstruovala místnost infocentra, kde byly nově nainstalovány vysokorychlostní tiskárny. A poslední letošní novinkou je osazení nové interaktivní tabule v učebně 204. Tento rok se také hodně cestovalo v rámci různých projektových týdnů. Kam vedly nejzajímavější cesty, ať už v rámci České republiky nebo v zahraničí? V říjnu letošního školního roku se tercie zúčastnila přírodovědného kurzu v Teplických a Adršpašských skalách. Na sklonku září prožili studenti 3. ročníku týden v Anglii, kde poznávali nejen krásy Londýna. Před Vánoci se už tradičně vydala skupina němčinářů do Budyšína, aby načerpali vánoční atmosféru na místních adventních trzích. Minulý měsíc se studenti 3. ročníku v rámci přírodovědné expedice měli možnost podívat na týden k našim sousedům do Vysokých Tater. A v současné chvíli, necelé 2 týdny před koncem školního roku, si Septima užívá vodácký kurz 3. A 3. B, ho již absolvovali v týdnech předchozích. Jaké největší úspěchy letos škola zaznamenala? Za velký úspěch v letošním školním roce považuji získání akreditace programu Erasmus+, který umožní vybraným studentům a pedagogům v příštím a přes příštím školním roce vycestovat do zahraničí. Samozřejmě neopomenu pochválit všechny naše studenty, kteří se zúčastnili různých soutěží a olympiád a obsadili místa vítězů. A naše poslední otázka se týká plánu na příští rok. Na co se můžeme tedy příští rok ve škole těšit? Největší změna, která se týká výuky, zasáhne studenty 1. ročníku. Na hodinách anglického jazyka budou od začátku školního roku rozděleni do skupin na základě absolvování testu, který ověřil jejich jazykovou úroveň. Myslím, že k radosti všech našich studentů přispěje i fakt, že pedagogický sbor obohatí rodilý mluvčí původem z Velké Británie. Nově do školního vzdělávacího programu přibude předmět prezentační a komunikační dovednosti, který studenty nasměruje, jak správně a efektivně komunikovat. My vám děkujeme, že jste dneska přišla a zároveň bychom se chtěli rozloučit se všemi našimi posluchači, jelikož toto byl poslední podcast letošního školního roku a těšíme se na vás příští rok. Naslyšenou.